Šudejka, dneska do Šudejko zase z dalšího TNT simulátoru s Martinem. Ahoj. Yes. Dneska tu máme teda další pokračování, kde se dneska podíváme teda asi nejspíš do Candylandu, který je teda tamhle za náma, jenže proto bohužel musíme mít 5 táců, což už momentálně teda máme, což je pohodička. A v podstatě ještě bychom si potom teda mohli asi koupit teda i nějaký další TNTčko, což by mělo být teda tady další warpový, protože Stoneový, Martine, asi si budeš muset vypnout. Jo. Jak jste viděli to TNTčko, jak před chvíličkou tady jako by odlítávalo, tak to bylo tím, že Martin si zapnul zase magnet. Proto je ten magnet takový celkem k ničemu a já jsem si ho dal teda jako rovnou teďko do inventáře, protože fakt jako nechci, aby náhodou se jako zase tak nějak podělalo, že bych na to zase nějak kliknul. No ale další je teda warpový, což je tohleto, což předpokládám, že se asi my budeme warpovat, nebo já nevím, co to bude, ale uvidíme. Ale to je za 10 000, takže to zatím kupovat nemůžeme. Takže jdeme koupit novou zónu a rovnou se o to nějak jako vrhnem. Hele, koupilo nám to v oboum. Počkej, jako fakt? Nice. Jo, já jsem na to nemusel klikat. Aha. To je zelená zóna. Ne, myslím. Ne, myslím, že... Jo, purple. Jo, fialová. Tam právě bylo, že něco, že purple room právě. Takže já jsem si právě říkal, počkej, že to bude ono. Tak to zkusíme takhle odpálit. Schválně. No, docela velký boom. A zatím teda jako nevidím, že by to, jo hávo, to teda nejde, jako že by ti to ničilo, protože tady máš vodu nějakou, boha. Já jsem si myslel, že by ti to třeba ničilo i podlahu, třeba jako tady, jak máš tu čokoládu a takhle, jo. No jasný, no. Což teda jako reálně se teda nedělá. Já jsem teda zničil teďko momentálně teda most. Takže pokud si chtěl jít jako ke mně, tak asi jako nepůjdeš. Nevadí. Já tomu obejdu. OK. Ačko tady ječko ničím tady nějakou čokoládovou věc, nevím jako co to sakra jako je. Já tady teď ničím candy corny. Oh. Jako, nevím, nepřijde mi, že by to vydělávalo nějak jako extra hodně. Nevím jak u tebe. Hele, u mě to jde docela v pohodě, když ničíš tady ty velký candy corny. Akorát ti nesmím vstoupit do reálnu. No jasně. Abych ti to nesebral, ty bloky. No, chápu. A se si točíš za plumáky, net, protože těch bloků je tady fakt hodně. No, dobře. Já sakra, nic jsem ti sebral, sorry. Já to nevěděl. O, těch bloků je fakt hodně, teda musím říct teďko momentální chvíli. Teda teďko mám během chviličky 4 500. Což se mi teda začíná hodně líbit. Ne, že ne. Mně taky. Komu by se to nelíbilo, ale aby to pak zase nedopadlo, že tady budeme mít miliony bloků, jak to bylo tehdy v tom Destruction simulátoru, jako to bylo teda docela, no. To vím, že se mi potom dokonce i lagoval počítač, takže to nebylo moc dobrý. Přesně tak. Jo. No dobrý, já nevím, jestli dáme reset, možná... Dal bych reset, já dám reset. Okej. A možná bychom si mohli jít koupit asi první pety, tam jako z tý druhý řady. Okay. Už to resetlo? Jo. Tak jo, já si jdu koupit teda peta. Zároveň teda potřebuji i zároveň jídlo teda, jako, takže už jenom kvůli tomu teda jako jdu taky zpátky, že jo. No, jasný, no. Martin má teda o 2000 víc, takže já jenom doufám, že dostanu lag dvojku, abych ho mohl teda nějak rychle předehnat. Prosím. Počkej, tak schválně, co to bude? Za 2000. Let's run, ok, mám run, to je, počkej, moucha a run, dobře. Ok, zajíc, to možná bude luck. Less hungry. Aha, zajíc a less hungry, ok. Aha, jako, bych třeba předpokládal, že to je jump, a co je tohle, to prostě, poník. Lucky, dobrý den. Jizlat. Tak, hele, poník. Proč? Proč? Sakra. A tak... Aspoň... Less hungry, okej. Okay. Počkej, tak já si teďko zapnu taky to ten magnet, jo? Protože teďko tady nejseš. Vypadá to let's run, okej. Okay. Jo. A... Poník po druhé, okej. Okay. Oh, tak dobrý, tak jakoby...
Ale počkej. Jo, oni tady jsou jenom tři ability. No, mi se teďko taky právě napadlo, že Vojty vlastně jsou tři a... Máme zase všechny. Tak to je dobrý, to vlastně aspoň jako já jsem na tom neutratil, jakoby, netratil prachy, což je dobré. Za to jsem já teda rád. Já tež ne. Takže, dobrý. Jinak já jsem teda teďko mám teda ten magnet mám za play, takže... Já tež. Snad to nebude tahat peníze od toho, peníze, bloky od tebe. Tak. Já myslím, půjdu tady na to velký. Chocolate truffle? Ano, velký čoklit. Velký čoklit. Dobře. Šokolád. Šokolád. Oh, ne, nebouchej, dobrý. Fuh. Dobrý. Jaj, trošku možná víc TNTček, Martine, jo? Ne, dobrý. Nedělá to nic, je to v pohodě. Už se tady zase zničil celý. Ano. No, já jdu už zpátky. To musím říct, že já jsem teda docela rychlej teďko, jak mám jakoby zapnutý, jak mám ten run lepší. Že už to je fakt jako rychlejší. Vypnu magnet, já si koupím teda lepší TNTčko, to warpový už mám. Ano, já se taky vezmu to lepší. Tak, z toho tady hezky hodím. Dám rovnou reset. Ať to můžeme jako vyzkoušet na tom novém. A uvidíme, jak tak to bude fungovat. Jo, pozor, že teďko seklí zase. Jo, dobrý, už je v pohodě. Zapínám magnet a jdem na to. Tak pojď. Tak varpový vezmu taky. Ale jako nevarpuje to nic, jenom to prostě dává jakoby větší boom, jo, chápem se, no. Což jako není špatný, neříkám, že ne, ale čekal bych možná od toho víc. Jo. Je to docela fajn. Ty krása, ale to docela jako jede. Jo jasně. Jako hodně to jede. Víš co ono to je to TNTčko? Ono to v podstatě jakoby vyhodí víc TNTček najednou, což je docela hustý. To je dobrý, hele, ale na jednu stranu. Právě. Takže ono to není jako jedno TNTčko, ale prostě víc TNTček v jednom. To je dobré, to je dobré, to se mi začíná líbit. Mě tež. Jo, aha, Martina, mám 20 000 pro info, jo. Aha. Takže proto se mi to líbí. Jako dobrý prachy tečko dává teda, já jsem se bugnul, jsem tady v té děuře. Okej, dobře, počkám ještě, teď se teda zničí a já si půjdu asi koupit teda asi další vajco, to vidím na to. Pojď, jen to znič. Dobrý, radši vypnu teda magnet, aby s náhodou to, myslím, že něco nesebral. A buď si koupím vajíčko, nebo kolik je další teda tento TNTčko, za 50 myslím? Já kolem toho. Ježiš! Co je? Ne. Dej tam TNTčko, ono to začne to, ono se tam jakoby nějak bugne. Jo, další je za 50 000, okej. Okay. Dobrý. Dobrý. Hele, tak já koupím teda za 15 000, jmenuje se to teda Rare Egg. Mám nějakýho golema. No longer starving, ok, takže nemusím aspoň kupovat už samozřejmě to jídlo, takže to můžu jako vyhodit. Up. Vyhodil jsem ty, říkáš, tady jsou kuřecí nuggety, ale chtěl jsem říct právě kuřecí nuggety, že jsem vyhodil. Vyhodil jsem hranolečky. Jo, yeah. To spavnulo u mě. Tak, já si taky otevřu jednoho za těch 15. Kráso, tady začíná si tady spavnout ty TNTčka, to docela jako jede. Hele, luck trojka. Luck trojka, děláš si legraci. Jo, a počkej, já mám taky 15 táců, takže já to rychle taky můžu jít koupit. Jo, běž to koupit, ty, jestli ti to nepadne taky. Jestli nedostanu luck, tak jsme v řiti, jako. Seriózně. Počkej, co to mám? Feeling lucky, dobrý. Ty krásu. Nice. Dobrý, to je jako štěstíčko tohleto, jako fakt, že jo. Tak, okej. Okay. Tak já jdu asi dozadu a ty, jestli chceš to dělat, můžeš dělat vepředu. A... asi to tady začnu také dávat. Ať to teda vydělává co nejvíc. Tady vím, že mi to předtím vydělalo docela jako velký ranec prachy. Ne, už to se pouká jak magor. A dobrý. Ty krásno, no, jako Martine.
zase ty peníze docela jako jedou. Proč to vždycky jedete i u tohohle? U tohohle čokoládového truflíku. Protože je hodně plnej. Ano, je plnej. Naplněnej. Je naplněn, ano, Martine. Ale to nemělo znít tak, jak to znělo. Ale ty jsi to tak řekl. Já za to nemůžu. Ach, boha. Nejde pokládat ten typ. Nejde? Nějaký lag větší, asi? A. Jo, ono je tam hodně velký delay. Jo? Já všechno nic nepokládám, protože už to jde? Jo, už to jde v pořádku, asi si jich pokládal až moc, že se to sekalo. Je to možný, že jsem jich hodně dával, no. Nevadí. Hele, já mám 50 táců. Já jsem spokojený. Já jsem schválně kouknul, za kolik je další trata zóna? Jsem kouknul právě. A to resetuju rychle. Jo, 75 tisíc. 75. Jo, já kupuju teda nový TNTčko. Za 50 tisíc. Jo, já si jenom rychle ještě tady to vyzkouším, ještě se tady rychle nafarmím vzadu. Co to je? Ne, že ne, ale oni hořej i peti. Oni hořej i peti z toho. Tak to je velký uf. No to teda, to je hodně velký uf. Wow, ok, tak toto TNTčko je hodně hustý teda na féra. Chudáci peti. No dobrý. Tak jo, v tom případě stačí se vydělat 75 tisíc a máme jakoby vyděláno na novou zónu, což bude celkem jako podle mě jako asi jako rychlý. Wow. No. Musím říct, to je docela dost rychlý teda. Čušte na to. Během minutky se tady... Ne, Martine. Dobrý. Fuh. Bro momento. Toto ještě zničíme a myslím si, že asi dám reset. Ne, zase. Proč si to musí takhle bugovat, to je hrozný. Já dám reset, jo. Jo, v pohodě, já si jdu koupit to nový. Dobře. Ježiš, no tak to bude ještě horší potom. To bude šílený. Já se bojím. No já taky. Já se hlavně bojím těch dalších TNTček, jako sorry, když to dělá takovýhle bordel, tak co bude dělat to další, jako. Právě. Co bude dělat jako to další, to fakt jako nevím. 67 tisíc. Nějak ty bloky, já už jich mám jako u sebe tolik, že mě se ty bloky ani jako nestíhají přidávat, jo. To není moc dobrý. A už mám dokonce peníze na to. Na další zónu. Ježiši Kriste, to je trošičku magořenec tohleto. No dobrý, já si myslím lidi, že asi to tady dneska ukončíme. Jo, dneska to bude možná trošku kratší, ale všimněte si toho, že jako asi... jako bude ten počítač za chvíličku muset asi trošku odpočívat, ne že ne jo. Lucky začínají už konečně bejt. Já mám 105 táců. Koupím si teda posledního peta. Doufám, že bude poslední, že to nebude něco, co prostě jsem už dávno měl. Potřebuji ještě speed. A... prosím, ať to je speed. Jo, je to speed, paráda. No a asi se uvidíme příště. Nechám Martina, aby si vydělal teda 75 tisíc a aby si taky asi vydělal na posledního peta. No, na dva pety, ty potřebuješ dva pety. Já potřebuji dva pety? A půjdeme do další zóny. Jsou to zvědavě, jaký ty TNTčka tam další ještě budou, jestli teda ten počítač přežije nebo ne. Poslední dvě TNTčka, ty kráso, to bude hustý. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj.